Zdravím tady Trout, vítám vás u 17. dílu našeho budování starověkého Egypta, které dostalo upgrade, jak si můžete všimnout na první pohled, tak přidali minimapu s možností zapnout si mřížku, což je teda, musím říct, hodně užitečná věcička. I když samozřejmě ještě to nemáme úplně vyzkoušené. Nicméně, my jdeme teda pokračovat. Chybí nám pracovníci. A tady těmhle s těm chybí hrnce. Tady těmhle s těm chybí hrnce a já jsem jim řekl, že máte hrnce dělat. Jenže vyrábíme zatím do zásoby. OK, chvilku ještě počkáme, však nikam nespěcháme, to je v cajku. Tady si budeme zásobovat pivečkem pěkně a hnedka nahodíme. Průmysl jede, vývoz funguje, tohle je paradička. A já tady ještě nahodím hned, že pivo. Chlapci, budete skladovat. Máme tady nějaké request. Jo, já potřebuju sklidit a tu první várku piva odeslat. Nebo teda chmelu odeslat. Jo. Ale mrkejte na to. Přístavy fičí. Jo, tady chci, aby oni obchodovali s... Neobchodovali s látkou a obchodovali jenom s papírem a s těma ostatníma věcma. Tady zas naopak chci, aby obchodovali s látkou, protože skladiště je hned vedle, a neobchodovali s papírem. Plus jsme začali dělat tady baráček. Který nám to celé pořeší. Já se musím podívat, jak jsou na tom bohové. Ne, to nejsou bohové. Hej, oni překopali pořadí a teď já zase nemůžu, proto já nemůžu nic najít. Jsou tady bohové, kteří nejsou, takže máme celkový počet. Je jich teda 5. Pták má 5 svatyní, 3. OK, takže když vezmu a udělám každému jednu, tak by rovnováha na světě měla být zachována. Tak. Tady máme policii, Výborně. Já teď nevím, nechtěl jsem to tak. Wavers, Javelers, všichni mají věci, krása, jako funguje nám to úplně moc pěkně. Čekáme tady na... jak se to jmenuje, no. Děláme Osirise, potřebujeme zaplavy. Osirisi jako kdysi, nacpí mi tam ty základy, tady nám krásně kopou pyramidu. To máte dělat jenom ve svém volném čase, ale. Určitě, peněz máme dost, tohle je v pohodě 5, 4. Tady to funguje krásně a teoreticky... Nezaměstnanost, no, paradička, přesně to jsem potřeboval. Protože já tady dokážu nacpat ještě další pracovní tábory. Chtěl jsem dělat něco dalšího, to pivo. Pivečko, ale už nám vezou první. Jo, teď ještě zjistíme, jestli záplavy už likvidují tohle. To bude zajímavé. Nemám, ještě to tam nedovezli. Jo! Upgrade, záplavy už ničí lidi. Super. Tak s tím musíme počítat samozřejmě. Že já potřebuju mít dost na uskladnění všech věcí. No, tady musíme jako opatrně. Protože... Já potřebuju, ať to funguje, že? Requesty tady. Poslat. Výborně. Pivko, teda... Jo. Nezaměstnaných máme, takže začneme vyrábět nějaké pivko. Takže další festival, protože proč ne, těch peněz je fakt hodně. Zatím jdeme teda dělat... čtyři krásné pivovary, potom přihodíme když tak hrnce. Uvidíme, ale teď potřebuju mít prostě to... Teď
teď potřebuju mít věci, okej. Okay. Můžeme dovážet nějaké jídlo? Import. Jo. Já chci importovat, když prostě, abych měl 600. Okej. Okay. Uvidíme, jestli nám někdy něco doveze někdo. Ty bys měl, když prodáváš. Tak říkám, uvidíme, jestli dovezeme nějak zásobičku tady. Máme ještě nějaké lidi? 10 additional workers potřebuju, OK. Kolik ubytujem? To je pecka, jak já to tady budu hledat? To je tady, že? 66 lidí navíc. Jak já to tady budu hledat, tak zase budu úplně v lese. Tak. Jo, zábava tady není. Protože oni tady se nedostanou. Oni podle mě nemůžou přes, jo, chápu. Takže já tady potřebuju vzít. Udělat tady tohle. Ať je tady zábava. Ideálně... No tady to nenacpu. Každopádně ten shooter bychom měli začít taky těžit. Jo, já potřebuji vyrobit nějaké pivko. Mrkneme se, jak jsme na tom s produkcí. Máme málo jídla. Dobře, to není dobře. Já se musím podívat, počkat, já to musím udělat možná jinak. Tohle zbouráme a uděláme tady skladiště, které bude zásobovat jídlo. Jo, ale hlavně mě předělali nastavení. Tady. Granary's default. None. Ne, granary's all, ale storage. None. Já si to tam chci zapínat. Co tam ty obchody budou dělat. Tak. Jo, protože prostě teď mám nové a chci, aby to mělo none. Jakože nic. A uvidíme, jestli teď nám začnou prodávat nějaké to... měli by nám začít prodávat trošku toho jídla. Uvidíme. Zatím nám nedovezli nic. A já chci, aby nám dovezli. Tak, máme nezaměstnanost. Tohle je v pohodě relativně. Nádoby máme hromadu, což je krása. Pivko se dělá, což je taky krása. Uděláme plnou zásobu piva. Jo, tak konečně to začali vyvážet. To znamená, já tady dám, že teda chci 1500. Tady to dám, že chci do půlky, protože víc nepotřebuji na obchod. Do půlky vy budete zásobovat ještě tady... Ještě budete zásobovat sklízeň. Potřebujeme. Jo, úplně v to. Tady? Tak, co teda... Ne, to ne. Jo, pivko sbíráme, exportujeme. Importujeme, můžu exportovat. Já nemám žádné, naštěstí nemusím stavět žádné ty. No, vyžvejkni se. Naštěstí nemusím stavět žádné. My potřebujeme 3500 lidí, no tak to 100% budeme potřebovat jako víc. Víc tady těch baráčků. Takže jít tady dolů a rozjet možná další těžbu by nebylo asi úplně od věci. Jo, když já bych vzal, moment. Tady máme jeden bazár a potom ještě, co tady?
Proč to tady kolapslo? Já zase neměl jídlo. Já vezmu. Přihodíme. Ne, špatně. Tak. Přihodím, budeme stejně muset přidělat lidi, takže to je jedno. Budeme stejně muset přidělat lidi. Takhle ne, já to udělám jinak. Já to udělám celé takhle. Já to prostě napojím na tu cestu jako jinudy. Tak, já to na půl cestu napojím jinudy. Já to udělám takhle. Ideálně to třeba napojíme sem, že jo? A nebo to spravíme a uděláme to ještě jinak. 2, 4, jet. Čeká, jsem to posunul celé zase. Kůrník. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, tím pádem já to dokážu říznout. Tady. Ale ještě to trošku předěláme, protože jednak na to máme peníze. Jednak na to máme prachy. Takže to tady můžeme zacpat. Já vezmu a ještě to tady předělám, že tady předělám možná další ty baráky. To se ještě uvidí, jak mi to vyjde. Tak. Jo, dobrý. Už to tady dodělali? Ne, ještě ne. Tak, krásné zahrady, krásné veřejné prostranství, prostředí. Ne, to nejde táhnout diagonálně, kurník. Táhnu diagonálně, to je pěkně na huby. Tak jo, super, tady to funguje, potřebujeme další zaplavy, já potřebuju udělat. Ale začali jsme dovážet jídlo, což je strašně super. Že teď to všichni můžou sebrat. Tak. Jo, tady teda potřebujeme cestu. Tak, chrám. Chrámy máme zase jinak, než potřebuje. Moment, to je tady. 7. Jo, Osiris zatím mají po 5. Ne, po jednom. Takže uděláme Osirise a Ra. Uděláme Osirise a Ra. A jsou zrovna ty velké. Takto. Ještě bych tady někde potřeboval švihnout další, ale to teoreticky můžu udělat tady, no, z téhle strany, ale ne, jestli se mi chce. Takhle by zásobovat. Došlo jídlo. Ale už sypky budou plné. Důležité je, že máme kde co všecko skladovat. Za chvilku potom pošleme pivo. Tak, moment, teď potřebuju zase. Doufám. Tady to je taky nějak jako podezřelé jinak.
Ale naštěstí my si s tím poradíme. Je to může být přehozené, to je jedno. Potřebuju tady soudce. Potřebuju soudce, potřebuju doktora. Potřebuju výběrčího daní. A potřebuju nemocnici. Tak. Jo. Uděláme zase šrajny. Okej, potřebuji ten limestone udělat. Tak, potřebuji udělat ten limestone. Tak. Jak jsme na tom s lidma? O, máme, dobré, nějaké zaměstnance jsem viděl. Tohle to máme zase nabrané, což je super. Tady tím pádem jdeme udělat tu těžbu. Tady nahazuju tak jako hloupě. Ne. A to je právě důvod, proč chcete mít možnost otáčet mapu. Že teď já to tady nejsem schopný dát, i když bych měl. Tak, 4 budou stačit. Tak to uděláme prostě zase. Tohle uděláme skladiště, ve kterém chceme mít teda limestone. Super. Jo, tady potřebuju sypku. Bazar teda spíš. Takže bazar zde. Tady možná hodíme potom další nějaké ty věci, to se uvidí. Co málo bychom tady možná mohli nacpat. To zatím bazár můžu hodit. Jeden sem? Jo, proč ne? Bazár se sem vždycky vejde, oni to nacpou. Můžou chodit a gurvaní. No a tím pádem, já se musím podívat. Jeden worker, potřebujeme workera, ale oni by teď měli začít přicházet, kluci šikovní. Pivo se vyrábí. Pivo počkám, až budeme mít vyrobené komplet. Co to je, proč? Jo, protože jídlo. To není dobře právě teď. Právě teď není dobře. Tady potřebujeme mít, jo, tady bravery, takže tady to se nezlepší, ale jídlo byste brali, že? Jo, takže plaza, tady toto. Zase svatyně. Tak, osirisy, ty záplavy jsou pain. To je psycho. To je mazec, ty záplavy prostě skoro vůbec nejsou. Dobré, hrnce jedou. Pivo za chvilku bude full. Což je strašně super. Vypadá to, že tohle máme dost. Takže můžeme lidi? Ne, potřebuji 20 lidí, no. To tady potřebujeme vy to. A já potřebuju mít 100%
Já potřebuju mít 100% dost jídla. Mrknem na to. Máme nízké zásoby, to není dobře, no. To není dobře. Potřebujeme stabilně tady začít pěstovat. To není dobře. Můžu dovážet nějaké další jídlo, nebo nemůžu? Nemůžu, že? Dobré, na záplavy se nedá spolehnout, to znamená, my začneme tady provádět těžbu. Tak, potřebujeme teda ty farmy teď, aktuálně. Tam jsou lidi? Nejsou. Doběhni pro nějaké pracanty. Jo, už tady jsou. Tak, teď zjistíme, jestli předělali systém těch kanálů. Protože ne. Vypadá to, že kanály nechali stejné, OK. Psycho. Devadesát tři, padesát sedm. Dobré, to funguje na nějakém záhadném principu. Funguje na nějakém záhadném principu. Já bych velice rád věděl výtěžnost té dané farmy, jo, ale evidentně se toho nedozvím. Jo, jenže já tady potřebuji někde tu cestu dostat ještě. Ha. Bude mazec. Moment. Tak. Tak, tady to uděláme jednoduše, tady to dokážeme dostat tady, ale nejdřív to potřebuji překopnout. Protože já tady nejdřív potřebuji teda tím pádem udělat cestu a pak to dokážu dostat pod tím, že? Tak, super. Takže opačně. Jaj. Občas se člověk v těch ikonkách ztrácí takto. Stone a limestone. Jo, já potřebuji stone a limestone, no. To je dobré, limestone já dokážu pro sebe přito, takže potřebuju někde vzít, udělat přístav. Tady bych mohl udělat přístav teoreticky. Tady bych mohl udělat přístav, teoretický moment. Nemohl, protože jsem si to zakulíkoval, ale tady, jo, tady můžu udělat přístav. A nechat dovážet šuter. Když to je blbost, na to kašlu, to tady udělám normálně skladiště.
tady normálně udělám někde skladiště, asi tady, protože tady se to vejde úplně krásně. Tady úplně krásně a chceme kámen. Tak. Jo, kámen a kámen dáme dovážet. Kámen, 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 chybí. Tady. Import. A 32. Já bych tady krásně ještě švihnul nějaký přístav, no ale bohužel. Tady mám místo na přístav, takže tady uděláme přístav. Jediné co, tak neobchodujte, don't trade. Když to můžeš, trade, neobchodujte tady. Don't trade, tady neobchodujte tyhle věci. Tak, super. Kluci už hakujou, geniální. Geniální, tady už kluci hakujou, potřebujeme prostě víc dušiček. To s tím jídlem to je prostě špatné. Já vypadá, že mám hodně piva, takže já vezmu. Zruším tady ty tři farmy na pivo a udělám tři farmy na jídlo. Jo, vypadá to, že s tím není problém, s ječmenem. Tady kluci přivezí další zásoby, pěkně. Prodali jsme, jako, žere nám to docela dost věcí. Nebo teda, uvidíme, někde tady švihnu ještě, počkat, někde tady ještě švihnu farmu. 99 mám tady, 99. 93, 57 jenom, ale to nevadí. Tak, tady uděláme tři farmy. Tak, farmy můžou zhořet. Já nevím, jestli to může zhořet. Vypadá to, že ne. Každopádně tím pádem já tady vezmu akorát. Nahodím tady architekta, nahodím tady tohle a nahodíme tady asi jednoho policajta. Mám tady jednoho, takže tady nahodíme dalšího. 46 pracovníků, no pěkně. To se poddá. To se dostěhuje, jen co to tady zase vyřešíme s jídlem. No, tady už to funguje. Moment. Jo. Chceme teda tím pádem dát obchodovat s pivem zase zpátky. To tady. Beer. A budeme exportovat pivko, samozřejmě. Přihodíme potom výrobny. Přihodíme výrobny a tady to potřebuju dodělat. Tak. Tak. Výborně, kluci, začněte hákovat. Já potřebuji někde mít slámu, ale já mám totiž také podezření, že oni potom nebudou vozit to obilí. Já mám také podezření, že oni potom nebudou vozit to obilí, jo. Takže vezmeme a někdy uděláme skladiště tady, ve kterém budeme skladovat slámu. A vždycky to prostě, jak to bude plné, tak to zlikvidujem. Jo, festival to chce. Ty záplavy jsou fakt jako v háji, to není dobrý. Záplavy jsou v háji, my už teďko nejsme schopni. Ah, krásné, co teďko tady potřebujeme. Tak, dokud se nevylepší, takže vezmeme tohle, uděláme cestičku. Tak, samozřejmě svatyně, raz,
2, 3. School of or library, ok. Počkáme, až zase budeme mít lidi. Tak, tady jsme nám přivezli nějaký shooter už, což je fajn. Tady máme další přístav, což je taky fajn. Já možná potom budu muset udělat přívoz, možná další. Jo, tady. Jde takhle hloupě. Tady to dokážu dostat, ale to bych to dostal jako úplně tady. Proč to tady nejde dát nikde? To mě zajímá. No tak nic, přívoz nebude. Prodáváš za polovičku obvykle okay. Deliver, jo moment, další věc. Tak. Chtěli 32 limestoneu, máme 32 limestoneu dalších, teďko to tady potřebuju zase házet. Tak, co to tady vylepšuje, Bobazar, já tady ještě přihodím asi další. No, já to prostě tady takhle nahodím. Teď potřebuju kameníky a dřevo potřebuju dovážet. OK, tady budeme vozit dřevo. Kde to zase bylo? Tady, stro. Akceptuj to do 3/4, tohle zruš. Můžeme cihly někomu prodávat? Otevřeme cesty, proč ne? Cihly, cihly, cihly. Cihly nikdo nechce, ale dřevo nám prodaj, super. Ne, tak cihly nepotřebujeme vyrábět, ok, není problém. Tak cihly vyrábět nebudem. Přihodíme pár bazarů, protože to vypadá, že tady trošku máme problémy se zasobováním. Přihodíme pár bazarů, oni se zasobí zbožím, pivko jede, potřebujeme pracovníky, ale ti dojdou, takže rozšíříme výrobu piva. Jo, protože pivo máme, tady zásoby máme taky, tady já chci přijímat teda dřevo. Čtvrtinu a dáme si dovážet 800 dřeva. Oni nám chcou hrát. O sakra. Budu muset koupit moment. Já nemám dost skladiště. Ale to chci přijmout, protože to je hromada šutrů navíc. Musíme tady udělat dlažbu, protože jinak se nám to zase jako zruší, že? Akceptol. Tak, to půjde. Hrnce jedou. Potřebujeme pracovníky, ale to se doladí. Tady jsme v klidu, no, tady jsme v pohodě. Rozšíříme výrobu papíru. Ať to můžeme používat pro vlastní potřebu. No počkej, ale já potřebuju. Jo, moment, haha. Tak, nekupuj linen. Musím jít opatrně. Zas mi to tady budou házet úplně blbě. Já jsem si to neuvědomil, že já nechci tady ty luxusní věci, ať kupujete, kluci. Jo, bazar by to měl mít, ano, oni to mají zakazané. Ale tady je hromada nových, u kterých já jsem to nedal. Aha. Jsem to věděl.
Určitě nechceš. Tak, máme 5000. Don't buy, don't buy, don't buy. Výborný. Já snad asi nastavím u bazaru normálně, ať máme... Jo, já to se s tím udělám rovnou. Bazar. Nan. Jo, dok, chci, aby to všecky. Ale tady to jako nechci, aby to akceptovalo všecko. To je zbytečně. Tak, potřebujeme toto tady zlikvidovat. Tak, tohle nám funguje. Potřebujeme, ať jakmile se nám dokončí skladiště. Tak to potřebujeme poslat. No, už nám to, ale už vypadá to, že se nám to tady krásně za to. To krásně funguje. Takže přihodíme ne Carpenters, ale Stonemakers. 3. Carpenter mi stačí 1. A přihodíme tady pracanty normální. Tak, jo, máme. Potřebuji, ať ty lidi to dodělají. Jede, výborně, jede hromada všeho. Dojeďte, kucí. Dojeďte do skladišťa. Jakmile to švínete do skladišťa, to pošlu. Jakmile to jde do skladiště, já to pošlu. Se toho zbavíme. Dřív než tam stihne vyrazit nějaký chlapec. Dobré, ti už to tady začali tahat, super. No a teď tady mám 1400, proč mi to nazvěděl to zase? Ale já, dobré, já mám plné sklady a nemůžu to poslat, tak co to zase je? Co to zase je? Opatrně, festival, peněz má jsme dobrý. Tady jedou kluci, tady hrnce, tam rozšíříme výrobu papíru, to je první věc. Na dalších pracovníků, potřebuje, se mi tady kluci stěhujou. Nikdo se mi tady nechce stěhovat, tady něco málo lidí, jo, ale... Ne, tady se mi to totiž zmenšilo, proč se mi to zmenšilo? Nechci, tady to jako musíte vydržet, teď máme... Nemáme to jídlo, no. Není to jídlo, kurník. Prkna, ty zaplavy, potřebuju pořádné zaplavy. Dobré, uděláme to jednoduše, tady zbouráme vás. Protože mi to tady stačí mít takhle. A jakmile budeme mít další lidi, tak přiděláme pracovní tábory. Dva musí stačit, oni to stejně nestíhají zasobovat, takže to je úplně jedno. Wow, tady se to zmenšuje, zlepšuje, nebo to je málo jídla. Málo jídla, potřebuju, mám tady dva bazary a stejně toho jídla je strašně málo. Toho jídla je strašně málo, já teďko tady dám, že... Empty, já tady dám, že to chci vyprázdnit. A nebudu to přijímat. Tady dám, že chci přijímat všecko a zvedneme si dovoz. Zvedneme si dovoz, protože to není dobře. Jo, já potřebuju zvedat... Nevím proč, ale nějak to nechce dovážet.
Importing. Neměl jsem tam export, že ne? Tak, 3200. Prostě, co přivezete, to já nakoupím. Já jsem zvyklý mít plné sypky. A teď jako máme docela problém, no. Což není dobře. Tady bych to teoreticky mohl ještě hodit. Ale nejsou lidi zatím. 85 dalších pracovníků, to je bída. Jewelry, linen, všecko to tam jako aktuálně je, no bohužel nemáme. Ale zvedneme vývoz asi hrnců, takže hrnců máme dost. Takže uděláme to následovně, začneme vyvážet hrnce na... ...800. Pivo budeme exportovat na 800. Tak, pivo vyvážíme, tohle vyvážíme, tady se to teda nechce zlepšit. To by potřeba ještě 1000 lidí, to je docela dost. 1000 lidí je docela dost a oni mi nechcou poslat. To je dobré, tohle máme, šutr máme dost, to je v klidu, to kdyby po nás někdo chtěl. Local religious facilities. Tady někde někdo. Kdo má? Hra má jenom jeden chrám, takže tady dole uděláme chrám Ra. Takže tady to vypadá, že tady jako se nejsou schopni dostat. Ale ptahovi uděláme potom věty. Super. Jo, no, neste to. Neste. Tak, zrušit, ano, vyprázdnit, tady se to dovezlo. Za chvilku bude úroda, no, krása. Tak, tady máme skladiště, kde to můžeme uskladnit. Jakmile uvidím, že všichni nejedou, dobře, to není dobře. Protože tady... Furt nejedou? Kurňa. No a než se to zatopí, tak já potřebuju to všechno odvést. Naplnit cipky. Hra je naštvaný, to není dobré. Tak, 71 pracovníků. Kolik já toho tady ještě ubytuju? Ty, 278 víc lidí, no to je jako... To by bylo strašně super, kdybych já to tady dokázal. Moment, možná vysoké daně brání migraci? Ne. Produkujeme mnohem víc, než dokážeme sníst. No super, bylo by to jako geniální, kdyby to bychom to zvládli. Dokážu já přivážet tu, no to teď se mi zdá, že mám nějak málo toho. Moment, dokážu já to někde přivážet? Export, ne, nedokážu. Okay. Tak, konečně máme hromadu jídla. Konečně máme hromadu jídla. Mazec. Jo, mazec, pecka. Konečně to přifrčelo nějak. Teď to tady funguje. Dokážu já tady nadspadečně nějaký přístav? Jako přístav by se hodil teoreticky. Nedokážu. Tady na vrchu dokážu ještě něco pěstovat, to jako má něco málo možná. Tady kdybych to předělal, ale to jako se mi asi nepovede.
Když možná jo. Nic, nebudu tady s tím blbnout. Přístavu máme teď docela dost. Empty. Naveste to do sypky, kluci. Naveste to do sypky, tam to potřebujeme mít. Jo, dal jsem dovážet to dřevo? Protože žádné ještě nemám. Za chvilku budu potřebovat. Nedal. Kluci, doveste mi dřevo. Dokážu já ho zpracovávat? Nedokážu stejně. Nevím, proč bych měl dělat cihly, když je stejně jako nikdo nechce. Doufám, že nebudu potřebovat cihly tady na tuhle blbost, ale asi ne. Vypadá dobře. Tak, 47 pracovníků. Papyrus máme. Papyrus vyvážíme nad kolik? Nad 800? Nad 400. Dobře. Uděláme teda školy. Library school. Škola. Škola, to je jedno, to uděláme tady. Škola, může být. Tak, kluci, začněte s tím něco dělat. Tak, tady to je krása, nějaký šuter je. Řekněme, že budu vyvážet nějaký ten kámen. Můžeme ho vyvážet? Jo. Další věc, tady vy nebudete obchodovat s tímhle, jo. Vy se vůbec nebudete zatěžovat nějakým šutrem. To je tady tenhle ten přístav krásný, který to celé může obhospodařit. Shooter. Export, ano. Over, když budeme mít toho shooteru přes 16, tak to jdete odvést. Tak, chybí nám lidi. Ale už ne tak moc. Jsem tam někdo, se zvedl nějaký interval. Tak, dřevo snad budeme dovážet. Nevím teda, co ty vezeš. Nedozvím se, co vezeš. Snad něco vedeš. Dentist. Hele, dentist je v klidu, to je v pohodě, to nepotřebujeme. Tak, teď potřebuju dřevo. Dřevo jaksi není. Kde se to zase zaseklo? Proč není dřevo? Prodává gemy. Dřevo, no, ještě nám nekoupil vůbec nic. Ještě nám neprodal vůbec nic. Chlapec jedna šikovna. Já tady mám, že chci přijímat dřevo. Tady. Mám dané, že chci dovážet. Ty kráso. Dobré, máme dost, takže můžeme si to dovolit dodat. Co mi připomíná? Ne, dobrý, nic.
19 tisíc, ok, je to v pohodě. Tak. Ještě jo, teď vyjdete dělat druhou radu teprve. Dobře. Blbý je ten shooter, že nám nedali. Odvezte to, ať to můžeme zpracovat. Nezaměstnanost, výborně. A já chci teď tím pádem postavit ten chrámový komplex. Temple komplex. To tady sedne jak prdel na hrnec. Tak, hnedka to tady nakoupíme. To je hromada lidí. Samozřejmě ten pták je naštvaný, nevím, jako... To je super. Záplavy skoro žádné nejsou, ale teď už je to v pohodě. Co to s tím pivkem? No, s tím pivem je to docela složité. Já tady přihodím sypku. 33 pracovníků, no, protože tohle to žere lidi jako vás 50. To žere 50 lidí. Dobrý, dobrý. Kluci to tady začali stavět. Bezobílej shooter. OK. Jídla máme dost. Já si myslím, že teoreticky tohle to můžu zbourat a udělat tady na, ať máme jako permanentně zásobu nějakého pílička. 4. Teď jsme se dostali do fáze, kdy jsme na tom fakt dobře. Neříkám nic. Papyrus jede bomby. Možná bychom mohli přihodit. Přihodíme. No, máme nezaměstnanost, takže zkusíme přihodit. Ne, Carpenter, tady tebe. A přihodíme další dva pracanty. Ale dál už ne, protože teď se mi tady ty, teď mi tady ty baráky spadnou 100%. Zbohatlíci nemají rádi pracující třídu. Ale vypadá to OK. Příští další, co to dřevo? Ah, výborně, už máme aspoň dřevo, doufám, že se teďko nezasekne ten Carpenter. Uvidíme. Víte co? Já ho zbourám a postavím ho ještě jednou. Já to radši udělám. Jo. Já to radši udělám prostě. Tak, co mi to tady za to? Oh, sakra, hromada toho se mi neuskladní. Dobré, to je v pohodě. Zásoby jsou. A já fakt potřebuji ještě nějaké, potřebuji ještě další tady jako... Další řadu lidí někde udělat. Peníze by byly, to je v pohodě. Co nemáme, tak je jako nějaký dobrý flag. Kam to... Co nemáme, tak je fakt nějaký dobrý flag, kam to můžeme nahodit. Nějaký dobrý flag, kam bysme to mohli nahodit. Dobrý, já zruším dovoz. Já zruším dovoz tady tohodle. Nevím, jestli limestone funguje, nebo... No možná. Možná jsme něco prodali, možná ne, těžko říct. Ale ještě potřebuji někde nacpat 700 lidí. Protože... Tady ne, tady. Splněno. Monumenty, no, ten monument akorát musíme dodělat. A budeme potřebovat někde nějaké lidičky, protože prostě mi chybí pracovníci a já nemám kde nacpat. Dentist není řešení, já potřebuji nové stavební parcely.
Buď to nacpu tady dolů, nebo tady nahoru. Což ale asi neudělám. Teď tady jdou nějací migranti, nebo kdo to tady jde? Uvidíme, tohle to funguje. Já bych strašně rád přidal ještě jednu tu, ale moment. Prkneme se, kolik toho ještě ubytujeme. Jako stejně potřebuji 500 lidí tady dostat. Takže to uděláme následovně. Tak. Upatrně asi nezburám pyramidu, to by mě asi kleplo. Fakt, že jo. To by mě asi fakt kleplo, ale tak, teďko to tady můžeme nacpat. 1, 2, 3, 4, 5. Počkej, dá to ještě jedna níž, jestli to půjde. Ale možná spíš ne, abych to tak viděl. No, nepůjde. OK. Takhle, tohle zbourat. Či co nemáme za chrám, který nám chybí? Ptah. OK, tak uděláme chrám ptaha. A stejně se musíme rozloučit. Stejně se musíme rozloučit. To čas prchá, jak splašená mrcha. Nemocnice. Tak. Tak jo. No, budeme prostě stavět pyramidu a doufat, že se Carpenter ujme a udělá lešení. Dřevo na to má, všechno na to má, neměl by to být problém. Tak, jídla máme hromadu, to taky by neměl být problém. Hrnce, všecko tady je. Lidi se stěhujou, no, krása. Pojďte chlapci do houfu. Pojďte chlapci do houfu. Ať to máme krásně podchycené. Tak tady tohle, už to tady švihní. Tak to. No není to krásné, je to krásné, tady těch 500 lidí musíme ubytovat, i kdybychom nechtěli. Dobrá! Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.